Tak a už mě tady máte zase. Jenom zkouška, jestli to fachák má. Mě se jen tak nezbavíte. Zdraví vás youtuberka Inadep, kterou jen tak něco nezastaví. A bohužel vzhledem k tomu. No jasně, já to měla na stovce. Že bohužel neděle. Ne kvůli tomu, že by prostě, že jednoduše zítra zase pracovní týden. No to tady nejde. Ale vzhledem k tomu, že neděle. A jak vidíte, žádný Uncharted nebyl v sobotu, ale že tady máme prostě zase neděli a zase Tomb Raider. Ježiš, jako já bych si jakože nějak neřekla nějaký zase. Protože jsem vlastně zároveň ráda, že je tady opět, že se opět našel čas a naskytla příležitost na natočení dalšího Tomb Raideru. Protože teďko se říkám, podíváme na ten nádherný Egypt, jak už v originální grafice, tak i v té druhé, v té remasterované samozřejmě. A že je tady takový bohužel spíš v tom, že fakt už si připadám jak blbec, jako prostě jako stylem, já si jsem tam jako kretén. Tak se stále vyskytuje ten stejný problém u Uncharted 2, prostě nechápu, jak je zkrátka možný, že jedničku nám to vzalo de facto úplně v pohodě, jako jo, musíme to v pohodě brát s rezervou, protože prostě to taky mělo svý mouchy a víme o tom, že to tak zkrátka bylo a s tím jinýho nic nešlo moc dělat. Ale tady je de facto ještě horší problém, než že by to vykupávalo, nebo že by, nedej bože, zase haprovalo vladač, což už se teďko vyřešilo. Prostě jsem zjistila, že byl prostě problém v kabelu, že ten kabel, jak to bylo celý v té Bčkové použité verzi, že už ten kabel byl zkrátka použité a vyvyklené a bohu, jestli byl taky původní, to se taky můžeme domýšlet už jenom. Takže ovladače to teďko u toho, to už problém žádný, to prostě, tenhle problém fakt jako teďko musím říct, musím zaklepat. Že už tu ten problém se prostě v pohodičce vyřešil, ale jak to jednou bylo v Grand Touru, pak nastal jiný problém. Jiný problém, který vlastně pořád přetrvává. Já jsem zkoušel tolik videí, tolik tutoriálů, jak to prostě ten emulátor nastavit. Ptal jsem se, jak to mám nastavit. Konkrétně z Windows 11 na Intel Core i5. To je taky mimochodem důvod, proč mi nefungovalo Last of Us, protože ono to potřebuje minimálně Intel Core i7. No a já mám právě jenom 5. Takže já jsem si samozřejmě ten počítač, vlastně ten notebook, no to je jedno, jak to řeknu, prostě hlavně, že se chápeme. Jak by řekla moje kamarádka Martina. Jo, tak už tě rovnou zdravím. Zdravím tě, Marti, zase opět takový to pozdraví na dálku. No a prostě jsem si to nekupoval primárně kvůli tomu, tak jsem si říkal, že to bude jenom takový bonus, kdyby jo. Tak super, bomba, kdyby ne, no, tak se nezblázme, protože jak už jsem jednou říkala, přece to natočení už bylo, tak to nemusíme nějak hrotit, proč to nefunguje. Jenomže to něco bohužel natočení není. Takže říkám, hledala jsem všelijaký nastavení. A prej mi pak někdo napsal, že by to mělo fungovat stejně, to nastavení stejný, jako kdybych měla Windows 10 a Intel Core i5. Jenže tam byla nějaká možnost, že to mám mít něco nastavené na 50 a já tam prostě mám přenosovenou 25 a s tím prostě nejde hnout. Tady říkám, zkouším všude možné, ptám se všude možné lidí, nemůže, nejhorší je, že na tom taková ta oranžová potvora. Jo, Link, ne, počkej, já teďko fakt nevím, teď bych si vymýšlela. A na těch různých fórech prostě zkouším všude možné, ježišmarja. Teď jsem si až zapomněla, jsem se tam nějak vklínila úplně do toho.
Jo, když řeknu v klíně, tak mě automaticky napadne tu ten vtip. Sedte mi na tom klíně klidně. Jakém klíně? Te panděru s nohama. Už na tom de facto dohromady dělám tak 2 měsíce, jako aby to prostě nějak fachalo. Ježík, tam teda byl úplně ten základní problém, že to prostě application crash, že to prostě crashovalo jak něco. Že jsem se ani nedostala přes nějaký to intro na menu, no, prostě vůbec to nefachalo. Takže si říkám jako dobrý, snad se to nějak do té doby updateuje a prostě to normálně bude. Tam ten problém jsem teda vyřešila, ty vole, ale víte, jak je to nádherný, ty malby, prostě už to tady mi tak můžeme krásně vidět. Je, pardon. No. A i tady prostě jako, tady se to fakt už pojedlo hodně v těch 90. Říkám, mrkejte na to prostě. Teď jsem myslel, že tady na mě něco vyjede, nějaký balvan. Jako jo. Tady máme krásně bastet, takže super. Říkám jo, na blízko, když už tomu přijdeme, tak už je to zase pixelovatý jak kráva. A zase na dálku jako bomba. Ty sloupky, to je prostě učiněná nádhera. Těžko říct, jak je to lepší. Tady ty sloupky zase mají lepší tvar. Ale prostě stejně je to úplná nádhera, takže pak jako musím říct, že klobouk dolů, že Egypt se tady fakt poved. Nehledě na to, jaká verze prostě. Bacha, tady bude asi krokodýla, pravděpodobně. Nebo že aspoň tam tady za tou páčkou. Takže já tomu prostě tomu Uncharted, abych vás takhle informovala, já tomu dám prostě lhůtu do nějaký doby. A když se to prostě nepovede. Tak tady mám prostě nějaký náhradní program, jinou hru, co bychom mohli místo toho natočit. Yeah. Zatím to bude ten Tomb Raider, protože to mám ještě v plánu prostě dojet nějaký ty levely v klidném tempu. Takže já jsem blbá, zase to přemačkávám. Tyjo, to je nádhera. Jak se to drží prostě to originál úplně s důstojností. Já vím, že teďko tady na chvíli sice zabrousím úplně do jiného světa, ale to máte jako stylem předělávka písničky, když se prostě nějaká nódová skupina ujme prostě předělávky. No a to jsem tak před pár letama zabrousil, teda ne letama, co to povídám. Zabrousila na Spotify, protože tam prostě vykoukla na mě prostě nová songa od mého oblíbené skupiny Amara, teda dřív jsem měla ráda, dneska už nějak ne. A bylo to bylo ta předělávka od Roxette, Fading Like a Flower, hrozně moc zrychlená, zelektrizovaná a já si říkám jako proč prostě, proč to takhle přeháně a pak já takový to ne, italský Volturian, ty se toho v roce 19 ujmuje úplně prostě říkám s důstojností, s grácí, prostě laně lehce to vzali a drželi se pak jako toho původního originálu asi z 88. bych tak, mám za to, že to tak je. A depa, já si říkám Amarant, ne, fakt to len sprznili. Tento jsem jako dobrý remake a špatný remake. Já vím, že remake a remaster je něco jiného. Ale to je přesně jak říkám příklad Resident Evil 2. To byl úplně prostě dokonalý remake. Drželo se to toho v originálu. I ty lokace byly hodně podobné, skoro téměř toto, že si dovolím říct. A pak jsme tady právě měli o rok později. No, tak takhle to nepůjde. Remake na trojku. Vím, že tady trošku mluvím o něčem jiným, ale prostě k tomu takzvaně nějak slova zavanuli a přišlo mi to takzvaně pod hubu. Ale zkrátka takhle tím chci říct, jak se to prostě celý povedlo. Ale ta trojka, Resident Evil Nemesis, ten remake právě... Jak potom mám kurník skočit? Já teďku pořádně vůbec nevím. A to jsem to normálně už kolikrát tu úroveň dokončila.
Ježíš Maria, tak jak ale? On to vypadá hrozně jako složitě, ale přitom není. No teď mi to neskočilo vůbec. Jako, že se tady sekneme na jednom blbým skoku, no tak to teda ne, fakt jako. Já fakt jako. Počkejte, já jenom. Jsem se musela teďko, nějak mi to teďko s tím ovladačem nešlo, tak jsem to musela takhle přehmátnout, předělat a zase, to si nemůžeme jen tak nechat. O, jak je to, jak úplně ta barva prostě. Já nevím, mně to připadá jako takový odstín karamelu a všechny prostě ty hieroglyfy, ty Kleopatry, co tam jsou, to je prostě úplná nádhera. Aha, tak šipečku, ne kolik. No, úplně jako prostě zlatý celý to tam je. To musí být pravý zlato, jako. Že jo, ne? No, jako říkám, tady jsou jenom nějaký kostičky, nějak jako nic moc. A tady úplně prostě krásně i ty praskliny v tom. Já úplně musím zlato. Tady je krásně ten Scarabeus prostě s tím hórovou okem. A zase, když to jebneme sem, jako... To už vypadá pomalu jak... Já nevím, něco teďko připadá nějaký ty... Pythagoro... Nějaký ty... Ty trojúhelníky s Pythagorovou větou, nevím proč prostě. Ale něco takového tam asi by být mohlo, to vypadá, ale... Já tam přitom říkám... Ty hieroglyfy prostě, říkám ty egyptský bohové, to je taky moje. Takže jo. Je. Yeah. Tak kam pak tu kostičku šoupnem teď? Jo, kostičku. Zatím teda nebudu spoilerovat, o co se jedná, o ten jiný program, co by byl teda v plánu, kdyby prostě to Uncharted úplně vůbec nevyšlo. Ale fakt jako, co si budem, byla by to škoda. Já říkám, ne, že bych neměla prostě, jak už jsem jenom říkala, ne, že bych na to neměla prachy na nějakou PlayStation 3. Ne, že tohle co, ne, že tamhle co, jenomže, jak říkám, když je to jenom jednou za týden, tak to se potom nevyplatí prostě vůbec. To je prostě investice, která se mi nevyplatí, jak už jsem jednou řekla. Tak říkám si, buď to prostě vyměnu nějak přes ten emulátor, anebo ho prostě vzít jinou hru, ve které jsem se teda mimochodem sekla. Protože tam pořád chcípám, takový, víte, co je super, když se prostě sehnete někde ve hře a pak zjistíte, že se teprve ve 3%, takže to je fakt bomba, to může působit frustrujícím dojmem. Takže si to savenu, jako času máme sice dost, ale nesmíme ho marnit zase. Tak když mi to už dáte načít, pak vás to kupne úplně někam do háje. A pozor, tady vím, že na nás vyskočí nějaká mumie. A víte, co je hrozný? Že pořád ještě neukáže žádný jiný ty... ...tásky! Další dremásku! Zase, po každém chcípnutí změníte grafiku. No. No tak tohle ne, jako. Tohle nějak jsem neskočila, protože jsem si pravděpodobně asi spletla tlačítko. No, obráceně. Nejdřív čverec, pak křížek, a ne obráceně. Jediné, co zatím můžu říct, že je to trošku starší hra, jak mě znáte, já prostě nový hry nehraju, protože zkrátka... Buď proto, že si je nekupuju. Ježi Maria, honem! Lari! Když mě se tam úplně sekle zase v tom. No to už je snad horší než ty zombicí, ale to úplně tak stejně řve.
že je to hra z roku 2011, nějak to na mě před Halloweenem vykouklo, ale bylo to fakt super, stalo to jenom 37 korun, no nekup to, že jo, když je to ve slevě, takhle já si říkám, cože, tu jsou jenom 37 korun v přepočtu, no tak to je mega dobrý. A teďko menší story time. Chtěla jsem to původně dát na TikTok, ale hol to říkám až tady. A to asi bude chtít nějakou jinou zbraň, něco mi říká, že to spíš bude chtít v rokovnici. No to je moc hezký, hlavně, že jsem podpráskl krokodýla a ty tam jako debil polezu znova. Ne, děkuju pěkně, fakt že ne. Si zase nechcípla, nevyšlo to tak úplně, jak jsem myslela, takže tady bude právě zásek. No, a takhle, když jsem teda minulý pátek už byla v té náladě, že si říkám, že bych mohla na tom Steamu trošku zašopovat, no tak jsem si chtěla teda koupit náhodný klíč. Jako, fakt jako něco levného. A říkala jsem si, ty vogo, to by možná mi tam mohlo dát nějakou, tyjo, teď si představ, že dostaneš nějakou úplně herní prostě hitovku. A pak takhle si říkám, jo, Red Dead Redemption 2, Horizon Zero Dawn, Witcher, takhle jsem to tam prostě jmenovala, Assassin's Creed Valhalla a prostě jsem jela ty. A pak takový to, no Days Gone, a pak no Remastered Tomb Raider by tak nebylo špatný, bych mohla mít ty ocenit, a pak no Crash Bandicoot, a takhle povídám, prostě to všechno možný, tam házem ty velký tituly. No snad, a pak no snad si naivně fakt nemyslela, že dostane nějaký Hogwarts Legacy, nebo já nevím co, prej Need for Speed, prej a Remember Me, prej a tohle, prej a Mirror's Edge, to by taky nebylo špatný, a já bych snad ani nezahodila to. Nakonec i Angel of Darkness by nebyl k zahození. Jo, a v mě vždycky schodí ten zmetek. Já tam potřebuji proskočit dopředu nějak. Ah, mám ho. A savenout, okamžitě savenout. Jinak bychom zase mohli být co nevidět zpátky. A fakt jako ne, nechci to dělat znova. No, a tak takhle domů a prostě těším se, až si to zaktivuju a prostě přemýšlím, co pak tam na mě vyleze. Aha, dejte co! To jsem se fakt normálně sama sobě... Vážně si spadla. To jsem se normálně sama sobě musela smát, že jsem si fakt naivně myslela, že mi to tam dá nějakou hitovku. A já prostě si fakt myslela, že ti to tam dělá nějakou hitovku, to teda jako asi těžko, za 21 korun, pak mi to dalo nějakou sračku, která v přepočtu přesně tak stála, asi nějakých 0,30 euro, říkám, já už teďko fakt nevím, a dalo mi to tam nějakou sračku, kterou si nikdo prostě nekoupí dobrovolně, nějaký pongo, a já si říkám, co to je, ta pongo, tyč, že jo, ne, a pak no to si dělá srandu. A pak, tak tohle nevyšlo. Takže se vznikla nějaká skákačka, kterou snad dělali malí děti, nebo co? Bylo to nějaký čínský. A já si pak říkám, ne, prostě nikdy nekupujte náhodný klíč a ještě takhle levný ke všemu. Propad. Takže se musíme nějak opatrně dostat. Tady to vypadá nádherně, to světlo, to je tam úplně takhle mega dobře udělané, na mě je úplně takový ten pocit tepla. Tady je spíš jenom zlatá koule, evidentně. Počkej, to mi chci říct, že to zrcadlo. Ono je to zrcadlo! Aha! Prej, když zrcadlo, tak zrcadlo. Prej, ta podlaha bude jako zrcadlo. Když zrcadlo, tak zrcadlo. Jenom doufám, že to nevyfejluju. No, teď jsi to měla jen tak ty nádhero. Já bych tam trošku... Prok jste pána. Jo, já mám v lesem teďko.
Pěkně na krajičku jsem byla, ne, že ne? Fuj, tajbl. Říkám, to už radši dejte víc za nějaký klíř s tím, že víte, co vám z toho vyleze, ne takový to úplně prostě naslepo. Jo, tak vy to, když chcete ušetřit, jako já, a myslíte si, že vám z toho fakt jako vyleze nějaká bomba hra, ono prdlajs. A pak, to jsi si fakt nejde myslela, že ti tam z toho vyleze nějaký Red Dead Redemption, nebo co jako. Nebo Resident Evil by se zachtělo. A takový doufám, že mi to tam nedá to, co mám. No to už taky ne. Je. Jako kámen nepojede. Jako dobrý. Asi dobrý, no. A bacha, bacha. Ten má kočka bodáky. Říkám. Furt je lepší ukládat víckrát. No a pak to dopadne tak, že budu mít miniatuře k muzečku. Já jsem to pořád ukládala. Počkat, kde pas jsou bodáky? Oni jsou buď tady, nebo na opačné straně, já teďko fakt nevím. Tak, dobrý. Vážně dobrý, teď budeš napřímo na bodáky. No, takže jsem měla i doprava. Tak jsem to pomotala, já jsem si to hned mohla myslet, že to bude přesně na té opačné straně. Že ta bude v pohodě a... Co? Pardon, ale... Tak teď jsem z toho fakt jako solidně zmatená, bo to nejde ani z jedný. Tak co? Aha. No tak... To je sice moc hezký. Jako... A když jsem si kupovala ten kabel, no tak to bylo taky něco. Protože já jsem tam vzala nějaký špatný, co bylo úplně od něčeho jiného. A tak takhle tam před tím chlapem prostě vytáhnu ten ovladač, ten prostě ten zažloutý úplně tento, jako by byl starý jak Jeruzalém. On už starý bude, ne zas tak. Asi nějaký rok 28 bych typla ze začátku PlayStation 3. A prej takový to, a od jakýho patové PlayStationu? A já takový, no od trojky. No ty to tam vůbec nevidí, to si přemluvím do tý nový. Já to udělám následovně, já si vezmu ty uzíky. A takový to prej, od trojky. A já takový to, no já vím, že to, jak je to z té druhé ruky, že to vypadá všelijak, ale to normálně je trojka. Si tady budu pálit ze zhora. Na nějaký pochrání, to se budeme starat až pak. Mně je to jedno. Vážně? Už? Je, ne, oni jsou tady další, samozřejmě. Sakra, špatná grafika, jsem to přepla. Říkám, to chce. Rychle reagovat, nebo je po vás. Už? Jo, dobrý. Tady je nemůj vkus nějak mehavo. No takhle je to ještě horší, protože tady vyloženě to má v pytli. Takže na tuté část, v tuté části to taky nebude úplně tak vychytaný, jak by mělo a mohlo být. No. A teď co? Kam? Jo, tady je nějaký ten Playboy zajíček, co tak vypadá, nevím proč.
Ale proč je tady taková tma? Jo, počkat. Nic, nic, já jsem hledala tu a nějakou svítilnu a pak mi došlo, že v prvním díle to ještě nebylo, to až od druhého. No tak to nic, to si bohužel nepomůžem. Víc. Na to kašlem. Tady už to svítí trošku víc. Tak, co pouděláme? Jdeme do lékárnu. Tak jdeme, jdeme. Už je ve střehu. Ježi Maria. Vychodem. Co se stalo? Oh, on je za mnou! No tak teď jsem se tu ale úplně zamotala, fakt úplně. To se chvíle má jak bludiště. To aha, co se dobrý, tak tady mám bejt. No a co pak teď? Jo, tady je okýnko. Říkám, tohle je kouzlo. Přemýšlet. Proto taky nemám ráda starý, ale nový hry. Bože, pardon. A ty takový to... Co? Jako, hej, říkal jsi něco, že nemáš ráda starý hry? Tak proč nás hraješ, ne ty vůko, že jo? Hele, klíč. Ne, sakra. Prostě vždycky klasicky. I když vím, že mám hodinový video, tak prostě stejně nevezmu pití. Prostě proč? Klasika. Tak. Měli jsme to mě nějak uvolnit ten písek. Šimaria. Jo, takový to jak během chvíle zapomene, čím se skáče. Ne, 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 to mi ani neříkej. Takže to mi teďko chceš říct, že já budu muset nějakou cestou zpátky prostě. Takže jo, zase zpátky ke kočce, necháme chvíli starou grafiku. Prý ke kočce. Tak by to dělat, takže hledám kočku. No dobrý, já už jsem myslel, že budu muset ještě podplavávat, tak naštěstí ne. Ne, teď bych se taky mohla znovu nabonout na ty bodáky, že jo. Hupně tam. Teď si zase musím trošku rozsvítit. Haló, teď je nějaký soundtrack. Já mám v plánu totiž ještě dvě italský úroveň. Úrovně, ne úroveň, bože. Já už zase myslela dopředu. A ještě jednu řeckou. A tím by to pro nás... Po Tomb Raideru Remastered, prvních třech dílů, bylo všechno. Zase, jak už říkám, po několikátý trojku jsme tu měli jenom pak jako trošku, protože je hrozně těžká, já bych nebyla schopná dohrát ani žádný jiný další level. Takže asi takhle. Jo, zkoušel jsem ještě Underground v tom Londýně, ale taky žádná velká sála to nebyla, vždycky tam byl nějaký zásek. Tak. A pomaloučku. Zase si to radši sejmneme a nemusíme běhat jako blbové tam zpátky furt do nekonečná. No. Jako vážně. Co? Kolikrát to dneska řeknu? No tak madam asi chce běhat.
Jup. Natoč takhle, teď doprava. Jo. Zase doleva natočit, co to jde. Neběž mi. Ne, Laro. Laro. Ty ono jich pak jebe. Ty máš skákat doleva. No, Lara nám už stárne. Jako, sorry, ale to bylo co? Vážně, to jsem... Ne, to je vždycky taková ta ironie. Když něco úplně jako expert ladně proskážete a najednou pak bum a... Mě to všechno zase v háji. Říkám, dneska to nějak nejde. Tak já už prostě, já už mlčím, já jenom nosím takový ten výraz prostě jako dělá srandu a... Takový to, a takhle to trvalo ještě hodně dlouho. Ano, takový to, 12, teda počkat, 200 years later, takový to prostě. To je dneska vadná, nebo co je? Tahle část mi nikdy nedělala problém. A dneska buď spadnu prostě, že skočil zkrátka níž, sice se nezabiju, ale kdo by tam zase byl furt, jak byl dokola. A nebo to dopadne přesně takové, že nemrknou kosti. Ty, kdybyste si fakt jako představili. Že ta Lara je prostě tak jakože živá postava. A kolik lidí už to mezi tím prostě tu jedničku od toho prvního dne, co to vyšlo. Kolik lidí už to hrálo, jakoukoliv úroveň. No tak to, aby se pak jako být živá z toho zblázila, ne, kolik lidí už ji prostě poflákalo, zabilo, nabodlo, nechal zastřelit, sežrat, od někam prostě spadnout, před s kamenem, všechno tohle jsou, tak to by se pak jako Lara zbláznila. Jasně, teď jsme si tady odsypali nějaký ten písek. Teď musíme zpátky. Ježišmarja Josef, já nevím, jestli to bude horší. No to snad možná je lepší. Ne, jasně, zase se mi sama hejbla. Počkej. Ne? Tak ne? Já takový trefím se tam, ne? Tak evidentně ne. Ne. A ty toho jsem vůbec nedělala. To jsi dělala ty. To já jsem s tebou vůbec nehnula. To uděláme jako předtím. Pomaloučku. Jo. No a je to. Tak jsme to nějak udělali. Jako vážně? Teď jsi měla z toho sejec? Dobře. Já nevím, jestli si ta hra zase ze mě dělá srandu. Nebo co to jako má zase tady ze mě za fóry tohle. No, když jsi dělal takový problém se zdobí. Tak asi takhle hod. No, máme to už. Bude to běhnout tady.
Nebo mi si jedeš? Jo, yes! Tam jsme přesně potřebovali doběhnout. Yes! Mělo by nám to počítat, kolikrát jsme se... Jo, ty to počítat, kolikrát jsme se zabili. 12krát! No! To je celkem jakože... Za 30 minut, 20 vteřin, no. Zprůměrovat to nějak, ale... Na tohle nejsem dvakrát. Ten pravý člověk, co by to měl dělat. Ukládat to nebudeme, protože řecký úrovňací jsou ještě předtím, takže to teď necháme bejt. To tam vezeme příště. A my se opět vrátíme do... starý známý Itálie. Já jsem to neuložila, že jo? Že jo? Tak by to, když řekne, že to nebudeme ukládat, a pak jí dojde, že vlastně to ukládat potřebovala. Nevadí, nevadí. My to uděláme jinak. Já si trošku přejdu na klávesnici, jo, počká, teď musím flare, jo. Dopředu. Dozadu. Jedna. Dva. Tři. Tada. Jo, dobrý. No se někdy stane, že když začnu přeskakovat s klávesnicí, tak nás se pak nefunguje ovladač. Sakra. Tak vy, když na to nevidíte prostě. Já jsem nechtěla změnit grafiku, já jsem chtěla ten flare. Zase, tady je prostě hrozně temno. Laro. Co to děláš? Počkat. Myslím jak... Dobrý. Už to přestala dělat, bo se mi nějak... Jsem pak zjistila, že jsem si samovolně potáhl. Ne! No jasně. Tady vidíte, jak Lara prostě umí řídit tu loďku, prostě to je super. Přehodíme. Tak, a už dobrý. Na to ty tipa se děje, že jo. Ještě. Když se přiblížíš, já tě sejmu. To je to zase nějaký temný doprkvančic. Světlo bych prosila. No, to je jiná. Já se prostě... Ono to nemůže mít světlo, to je vždycky... Ale taky jste si z toho všimli, že když je to ve originále světlejší, tak tam to musí stmavit. Tak ne, je to tady tmavý, tak tam přidávají světlo, že to tak jako úplně prostě... Ta atmosféra zkrátka není úplně stejná. Je, yeah, když mi tady ohryzává nohy. Tak. A víte, co nikdy nepochopím? Jako... Teda ne jako... Teď to proč používáte slovo jako? To je jako paní jakoby. Prej, to je vždycky takhle v prostředu. To jako, no to by mohlo být něco jakoby. Jo, takže když je to jakoby, tak vlastně to ve finále pak tak není, že jo, ne? Takový to, ten co slovo vůbec nepoužívejte. A teďko... Jo, to bude teďko. No, musím zase blbě já nastavený. A nebo ta hudba prostě nehraje.
Tak už jo. Nechceš se mi třeba nasměrovat? Aha. No tak to jsem z té hudby zase jelen. No nic, to nebylo prostě nějak řešit. A vrátím se k tomu, co jsem chtěla říct. Je! Yeah. Larry! Laro! Pro Kristovy rány! Co div neumíráme? Existuje totiž jedna hra, kterou bych si v životě nezahrála, protože si připadá mega trapně a mega hloupě. A teď ty vogo, co to je, ne, že jo? Mně je jasný, že jak mě to pak řeknu, tak mě pak fanoušci hry tady úplně zlinčou a budou vykládat prostě úplně kladný věci, proč to jako prostě není špatný, jako jak to len to můžu říct. No hele, já to můžu říct úplně normálně, protože snad mám jako právo projevit svůj názor, že prostě jako si to prostě můžu dovolit. Já tady jako nedělám nic nezákonného nebo něco takhle, jenom říkám svůj názor, to je celý. No jo, ale někdy člověk nemůže ani projevit svůj názor a už je to tady jako komunismus. Ježi, pardon, proč se to říká takovým tónem, mě jenom úplně hrozně okouzla ta mramorová podlaha. Ježiši Maria, ty koukněte na ten mramor, koukněte na to, na ty zdi, na ty podlahy, na ty stropy. A tady úplně, a ty suchy a do prdele a úplně, ježiši, to je nádhera. Říkám já obrazy a sochy a malby a chrámy a ty textury a podlahy. Říkám, to je moje. Proto já na kuse koukám, když už tak z architektického hlediska. To takhle prostě jsem byla v tom chybu a já si normálně říkám, takhle tam koukám na ten kostel a říkám si, ty bláho. To by v tom Anet Ozo měla klip jak vyšitej. Jo, podle toho já myslím, že se je na pospěvačku takový tady, no. Já si říkám, to by byl v tom kostele klip. To by ani nepotřebovala green screen na to. Nevím, se tady líbí, jak je prostě vyrvaný to prkno. To je taky úplně prostě boží. Tady zase jednolitý prkna jsou v pohodě, tady je to trošku i rozbitý, to je jako taky to. A já říkám, já úplně vidím, jak je to podá hladká, že kdyby se to prostě vyleštil, tak by se byl člověk neříz. Teda nepotřebuji jako tady leštit podlahu, aby se byl někdo říznul, protože já bych taky pak krásně letěla někam do háje, ale říkám, jaká je to prostě nádhera. Jo, já tady opěvu podlahu a zase jsem se pořád nedostala k jádru pudla. To bylo kvůli momentu napětí, jaká, že hra je vlastně tak špatná, kterou bych nikdy v životě nevzala do ruky. I kdyby se mi měla v tom počítači či obejít prostě náhodou jen tak, sát zadarmo, aniž bych já musela něco, cokoliv provést, nějakou instalaci a stahování. Takže jo, chvíle napětí. Ještě chvilku vydržíme, si to uložíme, přeskočíme balkon, něco tam sebereme a hned potom to řeknu. Aha. No a tady ty sloupy, to zábradlí. Říkám, já vím, že se někdy nechávám až moc unést, ale tohle co je prostě strouhnivý kus dřeva. A tady úplně krásný 3D polygony, úplně krása. Tak jo, už nebudu chodit taky kolem horký kaše, že už to tady visí ve vzduchu nějakých 5 minut, nebo nevím jak dlouho. No, to je zase hudba. Ale, kašlem na hudbu, stejně je totálně hluchá, jako posledně, jak nás ochudili, jak nás vyšplouchli. No Minecraft zkrátka, to bych nikdy nevzala do ruky. Protože graficky je to hloupý, příběh to nemá, nechápu, jak se udělali film, i ten sprznili všechno, prznil, a já pak takový to, ten film taky sprznili, i z toho Minecraftu, a to říkám já, co tu hru vůbec prostě ne to. Co mi prostě vůbec nemám ráda, zkrátka, říkám. Mě musí mít hra grafiku, příběh a něco chytrýho v sobě. Ale mě to nemá ani jedno, tak jako já nevím co.
Jako jo, mohl by někdo argumentovat tím, že jsem tam těžil nějaký narosty. Ale já to v tom prostě nevidím a je to můj subjektivní názor, že prostě je to zkrátka, nevím, co na tom ty lidi prostě... Nechápu to, nechápala jsem to a ani to nejspíš nikdy nepochopím. Jako sorry, ale teď jako, teď mi zase řekněte vy z druhého tábora, co je lepší, na čem je lepší Minecraft než Tomb Raider. Jako pardon, ale koukněte na ty, prostě říkám, na ty oblouky u těch oken. To je asi nějaká ta renesance, říkám, já teďko pořádně... Jo, renesance, ty vidím ten lomený oblouk, no jasně, no. Ty, říkám, my tady ještě budeme mít hodinu turistů, no tak to je super, ale no, a super má Minecraft. Takovouhle krásu byste tam v životě neviděl. Tady jak jsou tam ty džuzny, jak je to roztrhaný celá ta, jak se tomu říká, doprkná. No de facto střížka s tím kusem tento. Ještě když jsem viděl poprvé ve videu dělat tu ten skok, tak jsem si řekl jako dobrý, tady to asi vyfailujeme. A ono tak ani tak ne. A zase, tady je víc to světlo. Říkám, konečně budu moct tu pětku pak hrát normálně, nebude to vykopávat. Ne, to je takový, když si nejdřív koupíte všechny ty původní, těch původních 6 dílů. Máte to na tom Steamu a pak takový to, sakra, kdybych to býval tušil dopředu, což tenkrát v té době nikdo tušit nemohl. Že z toho pak udělají remastery. No tak bychom si ty hry nekupovali, že jo? Jo? Držím. Ne, takový to, no, teď mě nás nesprdnou všichni, co mají rádi Minecraft, fakt normálně, že jo? Ale počkat, co mají rádi Minecraft, vyskytujou se vůbec mě na kanálu, řekla bych, že asi ne, takže možná není třeba se bát. Co se stalo? Já si chtěla otočit a ne se skočit dolů. No, zase nevím, co mačkám. Proč to neskáče, prostě? Proč to neskáče? Jsem ohledný z roku 1998, prosím, mějte se mnou trpělivost a chápejte, když nebudu pochat tak, jak bych měl. Jo, asi takhle, měli bychom to brát, potaz. No jo, já jsem věděl, jaký levely vybrat, když už ten remaster budu dělat. Počkej. Počkat. Aha, tak ono se mi nechytne. Nic, to byla jenom zkouška. Z jiné strany, jestli to půjde nebo ne, evidentně vidím, že ne. Ne, víte co je nejlepší, když to tady všechno proskáčete a pak zjistíte, že jste si hned za těma rytířema s těma mečema nebo neotevřeli vrata. Takže to je taky takový to... Kdyby se taky... Jeden zblázně. Já tam ale nemůžu z té střížky, to se pak fláknu. Tak, tady skočit. Tady hupnout do zádu, protože jakmile bych se otočila, tak to. Tady taky bylo rázem bude. Jo hele, tady je krásně vidět ten odraz. Tady je to fakt úplně... To jsem si... To se úplně krásně odraží v těch oknech. To je ten, co slunce, ta voda, ty okna prostě. A tady pak máte jenom prostě tmavý okna. Tady někdo chystá pohřeb. Zase jistota, jistota, tu snad už ani nemusím říkat. Co? Já jsem blbka. Zase jsem to, tady ne zase, ale než tady o tom mluvím, je blbý, když místo uložit kuknete na činus. No. To jsem teďko... Právě udělala. A je to kousíček, tak nás to se nevytrhne. Jo, sice se tu trošku flákneme. Já jsem se tady asi nějak
moc kochala nad těma oknama a pak to dopadlo, takže jsem nekoukala, co mačkám. Takže jo, a teď tam hupnem. No a kde je hudba? Kde to krucinál? A zase. Krásně jsou tu vidět ty prkná, tady je ještě dokonce tma. To ne, ale tady se to fakt musí mít celou dobu v té novej. Jako já jsem to chtěla jakože nějak střídat asi jako vždycky, ale ten je příliš velká nádhera na to. Aby jsme to nechali v té staré. Musíte uznat sami. Jo, a teď co se tady dělá? Ježi, za dvěrami psy. Tady to vůbec není, tady to chybí. A tady je ta strana tapita, to vypadá prostě úplně nádherně, že už je to tady prostě evidentně nějaký schátralý. No a ty obrazy. To oni tam nejsou, obrazy. Tady někdo se serval obrazy. To co to tady má znamenat. Tak nejde to přidaný. Pic. Tady si to radši stejnu, protože on je tady jaksi glitch. Že Lara prostě, že si stoupne, tak tomu to nebrzy a Lara vám prostě propadne. Jenom. Aha, tak tam jaksi není. Ale tady je ten skybox úplně nádherný. Tady se jako nějak snažím o nějaký západ slunce, ale zase, kam se to hrabe na tohle, to úplně prostě ty barvy. Ta oranžová, to je fakt jako skoro real západ slunce, fakt jako tady skybox, taky super. A teď bychom zrovna neměli řešit nějaký skybox, ale enemies. No, máme. Já pořád slyším čekat, teda nečekat, štěkat psa. Jako nedovedu si představit žít v době, kdy nebyly takhle udělané ty skyboxy. No tenkrát nebyly vůbec, bylo prostě jenom černo nebo bílo. A zbytek asi hrát si to myslí, že jo? Ne. Já musím porovnávat. Zase. Co si budem? Oni ani neumí urovat pořádně tapetu. Jasně, to se to jmenuje Bartolo, tady nás kříž. No hele, oni tady mech prorůstá, to jsem si taky pořádně nevšimla. No to není jenom o tom gameplay, ale o tom řešit nějaký rozdíly. Něco zelenkavého tam je, ale vypadá to spíš jak trošku pokus o fantazmat. Jo, Fantasmat, rok 2011, dobrý ročník. Jo, to Pongo ani nebylo nějakého velkého studa, to byly prostě nějaký nezávislý vývojář. Tady bude určitě tma, že jo? No ani tak, ne, celkem normál. A teď pozor. Je, a to nebylo kvůli té myši. To bylo spíš, že teď to pojede. Teďko, no díky světlo. Teď to, vážen přátelé, bude ostrý. Pozor, naskočit. No, to jsem to pak už nepřeskočil. Je. Yeah. No, tady musíme rychle. Aby to nebylo burn, baby, burn, ne, nestihla jsem to. Počkej. No a jenom zkusím. Je! Fire! Hořím. Ne! Lara umí proskakovat skrz oheň. Je!
Sejmi to. Já to nechci teda dělat znova. No to bylo občas neproč jsem to sejvovala, ne? Teď je hlavně kvůli psům. Já už jsem nějak mimo ke konci. Takhle se to dělá. Živůtek. A zase krásně máme v jednom videu, že úrovně. Takhle jsem to nějak tak potřebovala. Tak počkat. Kde začnu? No hele, už to chce dojet se starou Larou. Pardon, ale... Tak si taky škrtne, ne? Že jo? Tak tu nemáme jenom novou a teď jako já co? Já tady budu sedět někde v tom panství, nebo co jako? Obraz. To by asi se hrála zase mega potichu. A ne, že je tady voda slyšet, tak nevím co. To je moc hezký, já jsem si sice otevřela obraz, ale tam jak si nemůžu doskočit. Jo, dobrý. Propadlo. Jako kdybych byla šikovná, tak bych to mohla vlastně skrz ten krp, ale já vím, že šikovná nejsem. Tak to udělám po staru. Jak zařvala. Aha, tam je jenom secret, což já nepotřebuju. Nepočkat. Jej. Tady mi něco došlo. Já jsem trošku... Překročila systém, já jsem teď teda ne, překročila nějaký krok, teda přeskočila. Třeba potřebuji ten knížce za tím obrazem, abych si mohla otevřít tam ty vrata. Takže já teď musím zase vlézt znova sem. Navíc, čím, víte, jak se pozná kvalita hry? Podle toho, čím díl ta série vznikla a pokud trvá do dneška, Tomb Raider 1996 běží do dneška a nějaký Spider-Man to má ještě víc dokonce. To mám za to, nebo to byl Batman, jako zase říkám, bych kecala. Ale... To taky už od nějakého 80. to jede a furt. Takhle se pozná, jestli je hra dobrá, nebo jestli to nej, takže bude jeden díl. A pak potom ani pes neštěkne. A pak co máš pořád s tím psem? No prostě to přirovnání mám ráda, tak jako proč ne? Ježišmarja. Já bych to potřeboval uložit v nějakém místě, v nějakém dobrém místě. Je. Hlavně ne na nějaký traverze. Nevím, proč je to takhle shaking. A hlavně uložit, že ano. Přece budeme pokračovat.
No zatím ukládám, ale ještě tak úplně nekončím. Ještě odstřelím toho blbá. Jajajaj. Ježiš Maria. Takže jsem se zase krásně zasekla. Aha. Textuře, to miluju vždycky, když se člověk zasekne a ještě po něm někdo jde. Jenom juknem na řetězi. No, zase je tady nějaká až moc velká tma, jinak řetězi a lustry, to samozřejmě vypadá super. No, a zase opět. To by bylo pro dnešek z další hoďky Tomb Raideru Remastered. Tak všechno. Takže nazdar a uvidíme se na 99%. Ano, na tolik velkých procent. U Tomb Raideru Remastered a říkám, kdo ví, ale nevypadá to moc slibně. Možná u Uncharted 2. Takže nazdar.